A já už bych teď v tuto chvíli rád pozval trojici, která vlastně bude reprezentovat jejich konkrétní případ, který se stal, a sice tedy vědce Vítězslava Briu, Kamila Parucha a potom také Radoslava Trautmana, který se stal tedy tímto zprostředkovatelem. Tak prosím, pánové, abyste dorazili sem ke mně. Dobrý den, dobrý večer. Pánové, posaďte se. Dobrý den, tak vy si sednete doprostřed, já myslím, že to krásně takto vychází. No, mě by zajímalo, jakým způsobem vlastně se vůbec transferář, a kdo z vás s tím transferářem tady uprostřed sedícím je, jak se, vlastně já. Ano, jak se, pane Trautmane, vlastně podaří vlastně vybrat si ten správný patent k tomu, aby se nastoupila celá ta dlouhá cesta k tomu průmyslovému využití. To znamená, kde se za A vzrodil ten nápad, tomuhle se chci věnovat, a za B, z čeho se vybírá? Tak z čeho se vybírá? Ona ta otázka není ani tak úplně pro mě, to je spíš otázka pro Víťu. Pozor, pojďte nějak... jenom k mikrofonu, jo, kvůli záznamu. Jo, já to zkusím nějak popsat, když tak mě Víťo opravuje. Výzkumem inhibitorů kasein kinázy 1 se zabývala skupina Víti Brý už hodně dlouho. Oni v podstatě využívali molekulu, která možná bohu dík, nebyla jejich, ale ukázala se účinná. Ale v podstatě, aby se to podařilo přenést do praxe, tak my jsme potřebovali molekulu vlastní, protože molekulu vlastnila tuším firma Pfizer tehdy, to byla pfizerovská molekula, a o to by žádná jiná farmaceutická společnost zájem neměla. Takže Vítěz se dal potom dohromady tady s Kamlem Paruchem a podařilo se nasyntetizovat molekuly, které patří Masarykové univerzitě, ty potom zapatentovat, a přišel okamžik, kdy už dál to nešlo financovat ze zdrojů univerzity ani z žádných grantů, tak jsme se dali dohromady s partnery, s kterými spolupracujeme už delší dobu, konkrétně s lidmi Science i Prague, a podařilo se nám dohromady poskládat firmu Casinvent, která získala nějakou základní investici, kterou teď postupně utrácíme za další výzkum a posuneme ten výzkum už ve společnosti mimo univerzitu. Čili vidím tady určitou souhru tedy Brna a Prahy, protože jsem tam zaslechl tady v té firmě také pražský název, nebo respektive jméno Praha, a čili mi to připomíná takovou trošku spolupráci Poda jedničce, která se tedy letos už snad dočká standardního průjezdu. Zajímalo by mě pro vás vlastně v tom synchronizování a v tom ladění těch vědeckých a řekněme biznisových parametrů, jestli to tam někde drncalo, tak jako na té jedničce, kde to drncalo 8 let dost krušně, jestli tam jsou nějaké zásadní vlastně věci, které vy v rámci standardního výzkumu, který tedy k tomuhle tomu transferu nesměřuje, řešit nemusíte, a tady naopak byly pro vás v něčem nové. Pánové, kdo se toho chopí? Protože mě teď zajímá, jestli zkrátka s tímhletím proniknutím do průmyslu nevznikají obtíže, které vy jako vědci vás je trošku možná otravují. Tak já musím říct, že to nedrncalo vůbec, protože teď mluvím za sebe, jsme tady trošku nesourodá skupina, sice jsme tady jako jeden tým, ale já jsem opravdu biolog, základní výzkumník, kolega Kamil Paruch je sice akademik, chemik, ale se zkušeností z farmaceutické firmy, takže zhruba tušil, o čem to je. A kolega Radek je zase z Centra transferu technologií, které ale, a to je potřeba říct, zase nemá, nebo v té době nemělo zkušenost vlastně s tímto typem transferu, čili se snahou vytvořit molekulu a posléze spin-off firmu, která bude mít potenciál stát se lékem používaným potenciálně po celém světě. Naopak to know-how bylo vlastně v jedné z dceřiných firm u Ochabu, kteří s tím mají dlouholetou zkušenost, a myslím, že se to perfektně potkalo. Kamile, je tento případ vlastně pro vás něčím zvláštním, že se to takhle podaří, nebo ten odliv těch nápadů právě třeba do farmaceutických firm, tak, aby se stal lékem v takovém tom běžném platíčku vymačkávacím, který člověk tak jako si vlastně koupí a pak využije, že se to dá, a i v rámci tedy velikosti České republiky to trvá nějakých, řekněte, kolik let? To záleží na tom, odliv nápadů do farmaceutických firm, to je zajímavý obrat, co tím myslíte?
No, v podstatě je to ten nápad, který vlastně je vzniká na nějakém vědeckém pracovišti a nějaká farmaceutická firma si ho všimne a vlastně to, vytvoří to korítko, aby to odteklo tedy z tohoto vědeckého pracoviště tady do, řekněme, komerční firmy. Jo, ono, už to tady, myslím, trošku zaznělo. Ono, ta realita je taková, že vy se musíte poměrně hodně snažit, aby si toho vašeho geniálního nápadu ti velcí hráči všimli vůbec. Ano, na to narážím, k tomu jsem doufal, že se dostaneme a teď mi jde o to, jak to udělat, abyste na sebe upozornili. Jak to udělat? Můj bývalý školitel na Kolumbijské univerzitě, Tom Katz, říkal, že tvrdá práce se nedá ničím nahradit, takže toto je opravdu jako výrazná komponenta. Vypadáte trošku unaveně, teda musím říct. To já jenom tak vypadám. Jinak jste tady svěžím člověkem pravděpodobně. Určitě. No nicméně, pojďte nám říct tady tu konkrétní informaci, sice jak dlouho to trvá vlastně tady od tohohle toho, řekněme, přesunu toho vědeckého pracoviště tady do tohohle toho platíčka, toho léta. Tady v případě tohoto projektu to bylo odhadem 4, teď možná 5 let. Což je dobrý čas nebo průměrný? Což si myslím, že na naše podmínky je velmi dobrý čas. Mám to rozvést. Aha, no rozvejte to, protože tady jsem zaslechl, že zdaleka ještě nejste u platíčka, co zdaleka, tomu chybí. Zdaleka nejsme u platíčka, ale myslím si, že to, že jsme se vůbec dostali tady do této fáze, kdy máme podle našich informací asi vůbec nejúčinnější a nejselektivnější inhibitory toho enzymu, který nás zajímá, a získali jsme prvotní investici, podařilo se založit firmu a hlavně máme v ruce mezinárodní patentovou přihlášku, která vypadá, že uspěje, tak si myslím, že je na české poměry poloviční, možná víc než poloviční zázrak. Radoslave, kdy se teda dostaneme k tomu, že si tady tento lék koupím? 5, 7, 10. Těžko dobře, říct. No, tak to je taková řada, která samozřejmě může pokračovat ještě dál, v podstatě mi to připomíná. Já vám odpovím možná ne úplně na to, na co se ptáte. Ano. Ale v podstatě ten plán, jak by měla společnost Casinvent dále fungovat, je dostat ten lék do prvního podání pacientům. A to je plánováno za zhruba 5 let. Mhm. Tady pokud se nám podaří dostat se do této fáze, tak s velkou pravděpodobností dojde k tomu, že tu společnost koupí nějaká Big Pharma. Mm-hmm. A potom už to bude mimo Masarykovu univerzitu. Pak už to samozřejmě bude dávat si ve spolupráci s Kamilem a s Vítěm. Rozumím, rozumím. Ještě jste k tomu něco chtěl dodat, doplnit? Možná ano? Já jsem se na to díval z pohledu biologa a vidím to tak, že vlastně vyidentifikovat ten cíl, na co to chceme vytvořit, trvalo třeba 4 roky. Potom, myslím, že s velkým štěstím a s velkým umem kolegů chemiků, další 4 roky vyrobit opravdu látku, která má potenciál být lékem. Teď jsem trošku optimističtější, že myslím, že do lidí bychom to při troši štěstí mohli dostat třeba už za 2 roky až 3. Mm-hmm. To je hodně specifická forma podnikání, protože je hodně regulovaná na jedné straně a jednak hodně drahá, takže je tam jednak obrovské štosy papíru, a na druhé straně musí to obrovské štosy dolarů, aby se to vůbec trošku posouvalo kupředu. A na třetí straně obrovské množství nemocných, kteří na to čekají. Já jsem se právě vám chtěl odpovědět na vaši otázku, kdy vy si dáte to platíčko. Jsem říkal, že doufám, že budete mít štěstí v životě a že se vás to nebude týkat, protože to je pro nemocné leukémii plánováno. A myslím si, že samozřejmě, bohužel, realita farmaceutických firm je zčásti krutá a oni počítají velikost trhu. A tím počítají svůj zájem do toho investovat. Takže vypadá to, ale máme možná štěstí, že tento cíl ještě nikdo se nepokoušel zablokovat, takže těch potenciálních indikací je několik a může se rozjet vlastně několik paralelních směrů preklinického a pak klinického výzkumu. Dobrá, pánové, tady je vaše krátká návštěva, která reprezentuje tady tento úspěšný transfer, je tedy u konce, pokud tedy ještě tady není potřeba dodat něco úplně zásadního. Pokud nikoliv, pánové, já vám moc za účast na této debatě děkuji. Loučíme se s Vítězslavem Briou, Kamilem Paruchem a Radoslavem Trautmanem. Díky moc, pánové, díky.